Hezký den, milí diváci. Dovolte, aby privítala z netradičního prostředí našeho veľkého oblíbence, doktora Mikuláše Štefana. Ahoj, Miki. Buď u Ahoj. nás vítám. Teda u nás. Buď tady v Luháčovicích vítám. My sme sa se vlastne setkali na půli cesty. Zase úplne v jednom prostredí. to tady moc hezký. A ja som moc zdiečný, pretože mé auto by nebylo, nedalo větší dálku. Takže moc ste mi pomohli, že mé záda a auto to nemuseli dělat až do Prahy. A ešte u vší skromnosti řeknu, kolik lidí by se potešilo, kdyby věděli, že sme Luhačovicích. Hned by sem přiběhli, zaplnili by tuhle místnost a improvizovali bychom prednášku. <laughs> Takže ďakujem moc, že ste přišli takovou dálku, přijeli. A k tomu moc bych dal něco pro, pro abychom byli veselí, jak ten chlap, a to není vtip, to je realita, přišel za psychiatrem a psychiatr se ho ptá, no a řekněte, proč vlastně pijete tolik? Proč pijete? A tohle je duchovní věc, co řeknu. A on mu říká, no lidi se chtějí měnit, že jo, k lepšímu, ty uvědomělejší. A chtějí být lepší lidi, no. lepší muž, lepší žena, lepší otec, lepší spolupracovník, každý normálník uviedomili, by na sobie mal pracovať, aby byl lepší, než kdy sa narodil. Že? Určite. No a ten psychiatr sa ho ptá. No a proč to ich piete človeče? A on řekl, ja som to nevinne. Ja kdy si dám tři púdeci, tak som úplne iný človek. No a potom ten iný človek chce zase tři púdeci. A ten je zase iný človek. A ten iný, iný človek zase půl deci. A zase je iný, iný človek. A takhle je ze mňa pět iných ľudí a dám si u toho půl deci. Že jo? No, tak my taky chceme byť iní lidi, Ale A preto se <laughs> sa se setkáváme A preto sa setkáváme A preto mluvíme k ľuďom, aby byli iní. No. A Miki, jak sa máš a jak máš túhle dobu? Je podzim a 2023. Je, že ja sem prijedu z Liptova Ano. Kde byl niekdy Jánošík a lidi tam mají valašky. A kde si ubytujú? Ve Valašce. V Luhačovicích ve Valašce. A v Pražské čtvrti, pretože má přijít do Prahy. A v Pražské čtvrti, ano. Ešte v ulici Betty. A to taky, nechci náš čas krátit vtipama, ale to je všechno k témě, že jiný človek a zdravý předvolají si 80-letého Liptovčana, 80-letého, k doktorovi na povinnou prohlídku lékařskou. A takový mladý lékař, takový ešte opravdový, oduševnelý lékař, přiletí k nemu a říká, čo krevní testy, EKG, útrazvuk. To je neuviežitelné, že v vašem věku ste v takový formě. To musí byť nejaká genetika. Jak to děláte? A ona je žádná. Genetika, ja, to je genetika? Ja ráno stanu, dám si slaninu, dú na horu a kácim drzívy. Tam si dám zase slaninu, zapiju to Žinčici, odpovedne cestou domu se zastavím v hospode a dám si piet piva tohle každý boží deň. A tá ľaka a to nemôže byť, tam musí byť genetika. A jak dlho žil váš tatínek? On no, sa urazí a řekne, co vieče? Kto vám řekl, že môj tatinek je mŕtvý? Teď máte 80, musí byť mrtvý. Není, má 100 let a ešte včera se mnou kácel dřevo v lese a byli sme v hospode a dal si pivo. No dobře, a váš dedeček, kolik měl, když zemřel? Myslíte jeho otce? Proč by měl byť mrtvý? Co <laughs> žije? Předevčírem ešte s náma kácel dřívý dřevo v lese a včera a on mu říká, ten lékař, no nechtejte mi říct, že včera s váma, 118-letý dedeček, ešte kácel stromy. Včera ne. Včera sa ženil. Cože? 118-letý dedeček, proč by, by sa chcel ženit? To vám říká, že chcel. On musel. Dobre, <laughs> Dobře, otočme to na něco vážnějšího. Takže musel. O čem si budem povídat, když ne o tom, že lidi na Vánoce chtějí být ještě milší, ještě jemnější, ještě lásky plnejší než celý rok. Že mm -hmm. No ale já se je ptám přes kameru, proč na Vánoce? A proč je tak málo dní? Ano, mm -hmm. 24. se už pohádají po té po večeři, štědrovečerní, že jo. Kdo je nádobie, teď už je myčka. <laughs> Ale teď už, teď už, trošku vážnej. Hodně lidí mi v ordinaci říká, fakt hodně, víc lidí denně, že sa cíti pod tlakem, cíti se stracení. Mm -hmm a proste už neví, jak dál po tom covidu a sú dekoncentrovaní a takoví, ja nemám na slovo depresie, ale skleslí, mm -hmm. proste stracení. Jo? A ptají sa tak, trošku. a teď si na to ano. kápla. A pro kamery vôbec nejsme domluvení, o čem budeme mluviť. Jo? To nejsme. A teď si řekla, že bez kořene. Mm. A ja to chcel taký žiť. Pohľať, to bol totiž taký úmysl kožený. A tých určitých um, elit. Říkajme tomu systém. Áno. Jo? Systém chce jednotné značky na autách, jednotný odev, jednotnú stravu. Už nám sem zmutili japonské restaurácie, čínske, indické. Ale i lidi, kteří sa chtiejí vyvíjať duchovne, zapomňali na zásadní vec že se šarpou niekam do Tibetu a do Číny a do Indie a do Japonska a zajímá je léčiteľství japonské, čínské, ruské, mongolské, co ešte ti řeknú, jídla a zapomneli na to, že ne náhodou sa narodili na území Česka nebo Slovenska nebo Moravy. A lákaj je tí kultúry, orientálne, jo, daleký východ, blízky východ. A láka je indiánska kultúra. Ja sa nikomu nevysmívam teď, ja to říkám. Jenom možná, že je to láka, abychom je to vysvetlili, proč? Proto, protože v týchto kultúrách a státech už žili. Mm -hmm. Jestli niekto není vyslovene proti reinkarnácie duše, jo, proti vtelení duše. Co když je to láka proto, že už si prožili své životy v Japonsku, v Číne, v Tibetu, mm -hmm. v Indii. Přesne tak to je. Jo, ale, ale niekoho láka i hrát na housle, anebo na piano. A vôbec nemá školu, sedne si a zahraje. No ale jelikož sa narodili na české území, nebo na slovenské, nebo polské, nebo jakékoliv území, to nemôže byť náhoda. Protože tá duše má za sebou už nejaké skúsenosti, už jedla nejakú strávu, že jo, mm -hmm. niekde v Japonsku, a môže jí to lákať teď, toho človeka, přes tú dušu. No ale, když my sme skončili první ročník ve škole a už dokážeme číst a počítať, proč bychom opakovali ten ročník. Co to znamená? Že nejaká duša sa na území Čech a ona chce opakovať Japonsko, Tibet, Indii, cokoliv. Mm. A proto sú lidi stracení. Protože nesledujú své lidové léčitelství, své tradice, své kroje, své, svou kulturu, tu starou českou, nebo moravskou, nebo slovenskou, nebo maďarskou, nesledují. Oni se šarpou někam za Indianama, jo? nebo do Peru, že tam se osvítí. No ale kdyby ste měli osvítit tam, tak se tam narodí. A budou zbírat zkušenosti z toho státu. Čili je třeba i dál, veď? Spátky. Nedál. aby si mohla i dál, potřebuješ jít spátky. To je paradox, že jo. Hm? A nejsem pro leninista jeden krok před a dva kroky dozad, že jo. To řekl soudruh. Ne, ne v tomhle smyslu. Ani v tom smyslu, že začneme teď na svatém Google zbírať tradice českého národa. Hm? svátky na Přemysla Otakara anebo na kohokoliv, jo, Karla IV. Ne, ale co když jsem neřekl ten vtip na začátku náhodou o tom 80 a 100 letem a 118 letem. Dokud žijou naši předkové, babka, dětko, prababka, pradětko a pokud ešte nejsou vygumovaní argentinskýma seriálama, že jo, Slepa Mária a tak, a pamatujú sa, co sa léčilo čím, která bylinka je na plíce, která bylinka je na ženské orgány, tak bychom sa je měli ptát. Přesně tak. A mne teď moc brzí, že som byl moc malý, 3, 4, 5 lety a neptal sem semé babičky, co je na co. A ona to viedela. každou jednu bylinku, list viedela, jak sa to používa a ja sa neptá, No ale čtyřaté dieťa že jo. Čili, jak si řekla až Alžbietko, mnou oblíbená, ale i hodne lidma inýma, spátky ke kořenu. Abychom mohli vykročiť dál a vyvíjet sa tak bychom měli spoznat tradice našich předků a lidové léčitelství našich předků. A ja neříkám, že máme se promenádovať po Praze v krojich. To by nebyl moc, moc dobrý krok dopředu, ale neříkám ani to, abychom se přizpůsobili pořád môde a nosili to, co nám diktují. Ale to, co nám dělá dobrý pocit. Jak jsem se vás teď zeptal a dal som vám na výbier. Košil nebo sveter a řekli ste sveter. Neoblíkal bych, bych ho, jenom proto, že ste to říkali, ale protože že mám taký dobrý pocit. A všichni z nás bychom měli po, po svoj pocit a nenechat sa manipulovat systémem. Přesně to. Tohle jídlo, fast food. A proto je teď na této planete Zem 8 miliard ľudí stracených, pretože strátili tie kořeny, strátili kontakt sa svýma predkama a nechali sa manipulovať systémem přes filmy, přes seriály, přes jídlo. A když sme u my, naše generace, vyrústala na tom, že mandarinky a rašidy, kešu a pomeranče sme videli jenom na Mikuláše. Jo, ale medzi tím to nebylo v zelovocu. Ale v zelovocu bylo jabka, hrušky, cokoliv z brambory z toho území, kde jsme sa narodili. Proč asi je teď tolik alergii, když nebudeme rozebírat, jaký je vzduch, jaká je voda, jaká je púda. Protože to je volovina, co si lidi myslí, že majú sopel, kašel, čili sú a anebo chlípku a kvôli vitamínom si koupí pomeranče, mandarinky citrón. Výborne. V úvozovkách. A sarkasticky řečeno. Hm. Tak už to telo je podchlazené a jižným ovocím, ktoré sa urodilo na jihu, pro ľudí, ktorým tam je teplo, a je tam 40 stupňov a potrebujú schladiť svoje telo, tak tam si dají jižní ovoce, že jo? Ale tam, kde žijeme my a už to telo je podchlazené a teče nám z nosu a kašleme a dusíme sa, si to nadspeme do sebe a ochladíme sa ešte víc. Sorry. Kolik ti dá vitamínu, ten pomaranč, a kolik ti ubere energie, zniční teploty tvého tela? To je ta otázka. Mm -hmm. Čili zpátky k tomu, narodili sme sem, se sem, sem se, sme sa narodili, aby to telo mělo kontakt s matkou Zem na tom území toho státu, kde sme sa narodili. A preto bychom měli ísť to jídlo z toho území, kde sme se narodili. A teď mi řekneš, dobře, přestěhují se do Kanady, do Ameriky. Jo, já nejsem proti tomu, ale to je taký systém. Když tě tenhle stát nedokáže už uživit, alespoň na prúmierní úrovni, asi, a ne ty, ale někdo je nucen odstěhovat sa někam za práci, aby uživil rodinu. Nebo se odstěhuje, aby se měl líp? Ale opravdu se má líp. Co když ste má líp jenom finančne? Že možná si môže dovoliť vieci v Kanade, nebo v Americe, nebo nevím, kde, ve v ktoré si tady nemôže dovoliť. Ale proč ja mám toľko pacientov v ordinácii ze zahraničí a všichni majú problémy se srdcem? Srdce sú city. Mm -hmm. Čili možná on, ten človek v Americe, vydělá víc, ale i minevíc a je chycen systémem, všechno je leasing, všechno je hypotéka, všechno je púčka a on je pod tlakem, jak to bude splácať a je z toho celý nervózny. A na Vánoce nabere ďalšie hypotéky a ďalšie půjčky, aby koupil dárky. Ale sú v tých peniazích a dárcích city, koupí si ty niekoho s dárkama, jeho city? Anebo na tú chvíľu, než to rozbalí, sa teší a potom sú všichni napiatí a teď to budeme 2-3 roky splácať. Tradice byli, že když ja niekoho mám rád, tak fakt mu udelám nieco a když nejsem manuálne zručný, koupím nieco osobního. Mm, si... Že ja si vemu ten čas, energii ne. a pozornosť spoznať toho človeka ne. a nacítiť, co mu opravdu udelá radosť. Treba maličkosť, jo? Náušnice, když mluvíme o mužích, ne tých, co to nosí, ale tých, ktorí tak žene, že jo? A dám si tú námahu, že opravdu si všimnú, co by ti opravdu udelalo radosť. Ne to, co ti vnúcují veľké obchody. Teď kúp, protože je akce minus 25% anebo 50%. Čili áno, tí lidi sa cíti skracení. Potom má v ordinácii ľudí se zažívacími problémama. Protože už sú tam, ale zistí, že není všechno zlato, co sa blíští a zistí, že ten americký sen, nebo kanadský, nebo švýcarský, není až takový sen. Že tam dělají podradnou práci, sice vydělají víc, ale i potrebujú víc na obživu, na bydlení. A pronajmou si byty za obrovské peníze. A potom z toho znervozní a nemůžou to střebať to zažívanie nefunguje. Pretože ten žaudech to nedokáže spracovať a streva to nedokáže ustrevať a potom ten ten pocit, že možná, že to byla chyba. Možná bychom sa mieli vrátiť. A je tam ten strach, jak to pustiť to všechno teď. A on nemocný konečník. A budú křečové žily alebo budou zlaté žily. Teď už ozebíramy vážne témy, ja vím, ale ľudí to chcie ísť proč to mají. Ale kde sú pořád ty city a kde sú pořád ty tradice, které by nás vrátili do kořenu. A to, že babka nebo dedek už nejsou v tele, vašim jazykem zemřeli, neznamená, že s nima nemáte kontakt. Tí, tí, předkové predkové naši sú niekde ve štvrté dimenzii. Čili vráťme sa k tomu na chvíľku, poprosím, kvôli tým, čo nás poslúchajú, tým třem, že je ľudem, tvoje maminka a tak, <laughs> ja som to říkal minulé, že lidi, tí uviedomilejší, tí, tí viedomnejší, na sobie pracovať a chtějí a, a hľadají pomoc u lékařů, u léčitelů, u maséru, u teď sa tomu říká modelne kouču a tak, ale zapomínají na ty, na ty faktory, že proč sú ztraceni. Protože narodili sa se sem, ale hledají všude různě, kromne svých vlastných tradic. Jo? A indiánské tradice, a sa tak, ja se fakt nevysmívám. Jenom jenom potichu šeptám, narodili se sem a měli by navázat kontakt s předkama, hoci i v duchovním sviete, když už mluvíme o duchovním sviete. Ale já som byl hodně let a teď to jsem nikdy neřekl veřejně a teď se tomu priznám, když o tom mluvíme, moc frustrován a moc smutný, že jsem neměl Všechno ve vlastných rukou, Ve smyslu. Když ten človek přide za lékařem, nebo masérem, nebo léčitelem, nebo nejak psychologem, psychiatrem, po, prostě potrebuje pomoc. Jo? A jestli ten lékař, nebo léčiteľ je opravdu uviedomlilý a nedelá to kvôli peniazom, ale fakt chce tomu človeku, a ja fakt chcel od detství, aby ten človek mene trpiel, aby, abych mu říkal slova, ktoré mu pomôžou sa zvednúť, anebo ktoré mu pomôžou ten orgán vyléčiť. A hľadali sme tu príčinu. A šli sme zpátky. Hmm. Matka, otec, vztah medzi nima, dedeček, jo, na generace. Ano. A ja vždycky šel po tý príčine. A a tí lidi si neuviedomujú, že, že tí predkové na nás mají vliv. Chceme nebo nechceme. A väčšinou mi řekli, já ja přísahám, že nikdy nebudu jako moje máma nebo môj otec. Přesně takový by byli. Dřív nebo později. Protože Buddha řekl, zabijte otce a matku, ne fyzicky v sobě. A Ježíš řekl, opuste otce a matku a ne fyzicky, že už, ten, už neznám otce nebo matku, ale abychom byli my svoji. Ale to je volovina. to dítě vždycky kopíruje své rodiče, chce nebo nechce. A čím více tomu brání, tím více je kopíruje. Protože dá energii tomu, co vidí u otce nebo u matky nebo u dědečka a to potom tím posiluje. Čili měli bychom sa vrátiť k tým koženom, aby sme zase my měli koženy, to za prvé, ale spátky k tým lečiteľom a lékařom. Jestli opravdu ten lékař, nebo léčitel, nebo masér chce pomôcť, tak zákonite je frustrovaný z toho, a ja byl od detstva moc, že to nemám ve svých rukov. Že ja tak moc chci pomôcť tomu človeku, že ja som z toho smutný a vyčítam si, fakt, fakt si vyčítam, když jemu je lépe, dostane u mňa léčenie, už nebo ako od lékaře, anebo ako od léčitele a je to zlepšené a buď sa to vráti, anebo to není takové, aké by to chcel mít on. A čím to je, že se to třeba může vrátit, nebo že se to vrátí? Právě tam že jsou ty faktory. Opakuje stejnou chybu? Nic nezměnil. Mm -hmm. On. Čili tam ano. jsou ty faktory. Já bych to rozdělil na třetiny. Ten lékař, ten léčitel, ten masér by měl dát svou třetinu tomu člověku. Mm -hmm. V jakém smyslu? Mm -hmm. Fakt podle jeho nejlepších znalostí, schopností, viedomosti, informácií sa vienovať tomu človeku. A nebrať to ako tuctový, tuctovú vec. Každú hodinu je to iný, každý 5 minút ten lékař. Fakt sa mu vienovať a ísť na ty kořeny. A rozebrať to. Vztah medzi matk matk matkou a otcem, čo to dieťa pozorovalo. Vztah jeho ze starými rodiča. Rozebrať to. Ale vždycky to je jenom tretina. Čili, jestli uviedomňali ze srdce človek, ktorý chce pomôcť druhému človeku, dá mu to maximum, co na té úrovni dokáže, môže a chce a smí. Mm -hmm. To je jedna tretina. Ale když ten človek opustí tú místnost, říkejme tomu ordinace anebo poradná anebo niečo, prichádza jeho tretina. Čiže druhá třetina je ten človek, ten konkrétny, kterému ten, co mu pomáha, jakkoliv, vysvětlí příčiny, vysvietli souvislosti, jak souvisí třeba játra s nevem, nebo žlučník s nevem, jak souvisí bolest k křížech, s potláčeným hnevem, hm. jak súvisí z krčný páteže s tým, páte, že, že si ten človek nabral to, co mu nepatrí, čili ty ramena to už neunesou. Jo, ja, ty súvislosti a tretí vec, poučí ho, co by miel on dělat, aby to bylo jiné hm. u toho človeka. A on to buď udělá, ano. anebo neudělá. Za to my nejsme To je ta druhá tretina. Druhá tretina. A ta třetí... Za to my nejsme zodpovední. to dosti. A to mě frustruje. Ja som z toho smutný. Pretože od dětství ve mne byl ten, možná, že až prehnaná touha tomu človeku pomôcť, aby on se cítil dobře že každý je v tom svým vývoji někde jinde. Ten jeden toho na maximum využije a druhý ještě není natolik zralý, že třeba tam do toho vstoupí jeho ego a řekne si, no tak s tím nesouhlasím, co mi řekl, já to dělám po svým. Ano, to neudělá vůbec. Tak. Čili, ale za to ty přece nejsi zodpovědný, ani za, to nemůžeš ovlivnit. Správne. Jak daleko je ten a klient, to, že to pacient. nemůžu ovlivnit, nedělalo hodně, ale smutný třeba když dělal, dělal? Jsem ve Vídni, 15 let som tam ordinoval, byl som tam nový a tam není moje ego, chci se prosadit, ale pomoc i těm rakoušákům, že jo. <laughs> Nejenom Maďarom, Slovákom, Čechům a za mnou chodil doslova celý svět do Vídně, ale i tomu národu. Oni taky trpili někdy, byla monarchie rakousko-uherská, tam to ujelo úplne iným směrem. Ale tam je ešte jeden faktor v té Druhé cetine je faktor, že sú lidi a situácie, když ten človek si ceti verbálne, řekne, prosím vás, pomocte mi, ale on nechce tu pomoc, pretože tá nemoc mu privoláva pozornosť jeho okolí. A najednou sa o nej starajú a nosí mu slepačí vývar do, do špitálu. A najednou začne byť dôležitý. A léta nebyl. Jo, léta žil svoj život, každý z tej rodiny žil svoj život, teď nedej Búch je úraz, zlomí si nohu a v lepším prípade zase upoutá pozornosť. A nedej Bůh, dostane rakovinku. A tam je celé rodine jasné, že umírá, a to, co mu predtým nedali v lepším prípade mu začnú dávať. Sú i horší. Rakovinka, nerakovinka, úraz, neúraz, starej sa se o sebe ve špitále. A tam sa ten človek začne litovať a on ti verbálne řekne, prosím vás, doktore, pomost mi, no ale viedomí a za to dostane do Nobelovou cenu před dviemi roky. Oni tvrdí, ty s tou Nobelovou cenou Viedomí a to, co vnímame i teď kolem v sebe, ten pokoj, je jenom 4%. Ja říkam vied. To je fúk. Ale neviedomí, nebo podviedomí mm -hmm. a nadviedomí a duchovný sviet ano. je 95%. Ano. A je to tak? A ten človek si môže říct ja chci byť znova zdravý a ja chci znova žiť ako predtým. Ale podviedomí, mm -hmm. nadviedomí a neviedomí mm -hmm. říká, nechci. Ja už, ja už nechci splácať tú hypotéku, ty leasingy. Ja už nechci každému sloužiť rodine. Ja už proste na ja to nemám energii a, a síl a ja už nemôžu. A možná je tam ďalší faktor, jak sa k nemu postaví tá rodina a rodina mu bude tlačiť. Máme ťa rádi, ešte musí žiť, choď za léčiteľama, choď do nemocnice, choď. všechno ďalej, aby zústal medzi náma. V tom lepším prípade. V tom horším rodina sa postaví. A celý život byl alkoholik, aroganý, nafoukaný, sobiecký, egoistický magor. Lepší pro nás všechny, když umre. Nevymýšlej si, to sú prípady z mojej mm -hmm. a ja im štú myšlenky. Oni majú smúl. Ja sa podívam do očí, čtu ti duši, čtu ti myšlenky a čtu ti auru. I v týhle chvíli. Mm -hmm. Čili mne môže niekto říct v ordinaci: pomozte mi, prosím. Ja vidím za to. A, a to, to, tí, je... To, to, to je to, čo ťa mrzelo. Ano. Mm -hmm. A byl som z toho smutný. Za prvé, obírá sebe i mě o náš zásný čas. Na co je v mé ordinaci? Ale on to neví. On je jenom je v tom vědomí. A teď přijde třetí třetina. Duchovný svět. Uh -huh. Říkejte tomu, jak chcete. Uh -huh. Aniel strážný, duchovní bytosti kolem nás, uh -huh. Bůh, to slovo nemám rád, protože ho, lidi ho poškronili, ale říkejme tomu stvořitel. Uh -huh. Jo? A duchovný svět má určitý Nechceš ísť kontrolu nad lidma, ktorí sú inkarnovaní, ale nadhled. A presne ví. v ktorej fázi vývoje je ten človek. Mm. A presne ví, a vidí, co mu prospieje a co mu ublíži. Mm. A to, co mu ublíži, to nedopustí. Čiže je tam určitá ochrana. A to je tá tretí tretina. Zaknúť príklad. Mm -hmm. Nie je mi niekto, je menežer a žene a už kvôli tomu sa mu rozpadli dve rodiny a je druhýkrát rozvedený a pořád vidí jenom ty peníze a podnikání a ešte víc peněz a ešte víc aut a ešte väčší firmu. Utrpí úraz. Třeba si zlomí kiča, zlomí si nieco. To není trest duchovního svieta za to, že sa upnul na peníze to je najväčší blahodárství od duchovného sveta, zastavit ho. Že sa nedostane na to letadlo kvôli šeftu v Argentíne nebo v Číne. Nedostane sa tam. A musí to zrušiť, odložiť a leží ve špitalu 4-6 týdnů, 3 mesiace, potom ešte rehabilitace. A duchovný sviet mu dá šanci, hele, zastav se ty bláho. Protože se se routíš do záhuby. Nebo dostane rakovinu. Rakovinku. Jo? Leukemii, cokoliv. Aby ten duchovní svět mu ukázal člověče, něco si, něco si moc nepochopil. A buď to změníš, anebo tie vybereme z toho systému, myslím dobrém systému, pretože tým chováním kazíš dohodu medzi dušema tohle nebyla tvoja, tvoje cesta pôvodne. Hnát se za penězi a tým tým svým dětem, že im koupíš sice nejdražší dárky na Vánoce, ale nemáš trpělivost s nimi hrát. Nemáš trpělivost je vyslechnúť, co prožili dnes ve školce nebo ve škole, jak sa cíti? co se im zdá v noci. A ty člověce se routíš do záhuby, ale stáhne s celou rodinu a niekoľk rodín sebou do tmy. A tej do Vánoce, nebo sú dnes Vánoce, jo, když to zveřejníte, a nad tým by sa nieli lidi zamyslet, že môžeme mi koupit dětem a blízkym, jestli na to máme, že jo, cokoliv, ale kdy Naposled sme s nima strávili kvalitný čas, že sa koukáš svému decku do očí a vnímáš jeho dušičku. Po čem opravdu to touží? Co by mu udelalo radosť? A ja mám v ordinácii hodne lidí a možná, že lidi říkají, doktor Štefan, to je, nic nevidí, nic neumí, každému říká to stejné, že mu nefunguje štítná žláza a ledviny. Ja to říkám jenom tam, kde to platí. A co když tá pietiletá hočička teď má 45 let a má výkyvy funkce štítnej žlázy, protože v pietilete si uviedomila, že nemá smysl mluviť o tom, co prociťujú, co cítim, co se mi zdálo, co mne bolí, protože nikoho to nezajímá ani matku, ani otce. Matka je manažerka v bance a otec je podnikateľ. podnikateľ. V pieti letech si oslabila pocit pocitma smutnýma pátou čakrou, ktorá zodpovídá za funkci štítnej žlázy. A ve 45 tam má cisty, či najlepšie, rakovinku, nádory, alebo jen výkyvy. Takhle to súvisí. Ale dviny proč? Co sú ledviny? Párový orgán. Jenom v páru je nám dobře. Jo? A když my si nevememe ani na Vánoce, ani jindy čas, energii, pozornosť vnímať lidi kolem nás, tak sa nám budú rozpadávať vztahy. Jestli sa nám budú rozpadávať vztahy, nemôže nám fungovať párový orgán, či ledviny. To má logiku. A když nefungujú, tak máme strach z budúcnosti a máme pocity menej cennosti. Cítime sa nedocenení, nedohodnocení. Máme slabú sebaúctu, sebavedomí, pretože niekedy v detstvi sme uvěřili tomu, nejsme moc hezkí, nejsme moc múdry, pretože si nezasloužíme pozornosť babky, detka, otce, matky, Protože ji nemáme. Jestli nemáme, zrejme si ji nezasloužíme. Takhle myslí dítia. Mm -hmm. Když ste rodiče kvôli peniazom a iným konfliktom ešte ich pohádají a rozvedou, dítě si to veme na sebe. A teď sa rozvedli kvôli mne. A tam sa poškodí ledviny. Jenomže, když je pod funkce ledvin, tak sa zavře kruh. Začarovaný kruh. Ja v detstvi, že si nezaslúžim pozornosť, nasadím si masku a budú delať všechno i na Vánoce, proto, abych sa okolí líbil. Ale to už nejsem ja, to už je maska. Potom si nasadím inú masku v školce, inú pro matku, inú pro otce, inú pro učiteľku, inú pro židiče autobusu. A když mám 30, 40, 50 let, už mám tolik masek, na, na, sobie, pro šéfa, pro profesora na vysoké škole, to pro manželku, pro manžel, tolik masek, že už nevím, kto sem. Nevím, kto sem. Ne. Už som sa tak stratil a tak odbočil od plánu duše, že už nevím, kto sem. A tím, že nevím, kto sem a som stracen, a mám nízke sebehodnocení, sebeúctu, sebedúvieru, si oslabím ledviny. A kruh sa uzavře. A chybí mi energie v finále. A chybí mi energie na život, na všechno. A som dekoncentrovaný, rozházený a tým pádem táhnu všetky ľudí okolo sebe zase dolu. A potom je 8 miliard ľudí na tejto planete strácených, žijú bez nádej a nevidí tu budúcnosť ani nemôžu. Ale zase, tým strachem, že žijú bez a už tady nevidím smysl, proč bych tady byl, si oslabím ledviny. A ty oslabené ledviny mi zase udelali tyhle pocity. A tam je správne to přetnúť. Jak, Čili jak z toho ven, miláčku? Náš? Jak to přetnúť? Tak, co som říkal, vrátim sa ke kořenu. Myslel tak môj dedek, choval sa takhle lepý anebo by milý, každého pozdravil na ulici, navázal kontakt. teď sa možná diváci ptají, no dobře, ale třeba môj deda nebyl moc dobrý človek. Proč ja bych ho měla, nebo měl kopírovať? Když povahově to bol to celá špatný človek. Učím ľudí v ordinácii, že neexistuje, neexistuje, špatný a dobrý človek. Sú niektorí i povahovie náročný existuje to, že jeho skúsenosti z detství, jeho prožitky z detství, anebo to, co kopíroval u svých rodičov a prerodičov, mm -hmm. ho naučili jenom takhle môžu prožiť a prežiť ten život v tomhle krutém světě. Je třeba despotický, zlý, krutý. Tak. A proč oni by ho měli kopírovať? Protože, a proč by líp? Protože tam ten človek všechno v životě inak, ke všemu v živote je správny prístup, všechno mi prospíva a všechno mne učí. Ačkoliv je to bolestivé, ačkoliv je to sakramensky ťažké, když sa podívam na dedečka a alkoholika, ktorý bije mu babku no. a ja to vidím, když mám 3 roky, tak on mi ukazuje, jak sa nemám chovať. Výborne. Čili učí mne, ano. jak Se ja, co je špatne. Ale to mi taky keby Kdybych nevidel, jak sa nemám chovať, mm -hmm. jak bych měl vědět, že sa takhle nemám chovať. Mm -hmm. A tohle nejsou hyper duchovní keci, čo si teď povídal. Mne, to sú surrealití věci. Ano. Jo? A teď ti řeknu nieco, čo som nenapsal Či... ani do svojej knihy. Čili otázka zní, má sa napojiť, pretože každý máme čtyři předky, že jo? z no. mamčiny a z strany. Má se napojit radši na toho tatínka, třeba z táto strany, který byl mnohem lepší povahově a kde, kde, mu vlastně ta linie víc vyhovuje, anebo má zůstat napojen třeba na, na toho tatínka z máminý strany, ale zlepšit se, napravit to, nedělat stejné chyby, jako třeba její táta, čili jeho děda. Jestli sa Vy... chci napojiť napojit nebo nechci napojit, má to na mě vliv. Protože má duše, doslova jako někdy byly Dobře, ale to, bavíme no... se e, na vrácení ke kořenům, ale ne vždycky ty kořeny jsou zdraví. Někdy jsou hodně nemocný, hodně pokřivený. Áno. Čili e, zůstat v té linii, ale napravit to, anebo přepnout na tu druhou linii, která je zdravější. Každá a také duše... tady ještě, prosím, promiň, ještě tady je jedna vec, že my geneticky třeba inklinujeme k rodu maminky anebo geneticky k rodu tatínka. Takže kolikrát ani nemáme na výběr. Musíme v té linii zůstat, protože geneticky s nima rezonujeme, ale udělat to třeba správně. Ne neopakovat její chyby, viď? Správně Vy je... Vybrat z toho to nejlepší a to horší opravit. Správně je, že Áno, rozumím ti. A teď odpovím. Áno. Tá duše, ktorá sa se sem narodí na tú planetu Zem, k tým rodičom, k tým prarodičom a praprarodičom a do toho státu a, do, a na to území, má svoj vlastný program. Určite. Takhle to je. Jo. A ja ako tá duše, třeba teď budu príkladem ja, Áno, sem pod vlivem pradedečka, dedečka a tak dále, ale ja mám ísť svoj plán duše. A vybrať si z toho to, to co... La... Ne, Sorry. To, co ladí s plánem mé duše. Mm -hmm. hm. Neříkám, že mám pýť ako môj dedeček. Anebo být lidi kolem sebe. Anebo fičet na Marihuánie ako táta. Nemôžem o svojom, teď, te, te, teď sem príklad. Ale mám cítiť, jestli budú ako dedeček, ktorý pil, tak vidím, jak dopadl. Chci tak dopadnúť. Bude to pro mňa prospiešné, anebo mi je to ublíži. A tam sa naučím. Jestli budú ako druhý dedeček, ktorý byl milý, laskavý a celá vesnice ho milovala a ja ho tak obdivoval že ho každý zdravil, že ho všude vítali, že ho všude měli rádi, ladí to s mým plánem mm. duše. Tak potom budú nekopirovať jeho, vemu si do mého plánu duše to, co s tím ladí. Mm. A teď ti řeknu úprimne môj príklad. Otevřenie. Před třema lidma. Mamka mojej mamky byla moc pobožná. Byla Žimokatovičká, Nebylo nedele, dne, hmm. kdyby nebyla v kostele. A vyšla z toho kostela kostele, a chovala se tak, jak to tam učili. V ní byla láska. Ona nenávidela nikoho. Ona se nedokázala zlobit na nikoho. Když ji vzali všechny krávy a ovce za znárodnení a já tam stál, ja si to pamatuju ako díte, hmm. že prišiel tam nejaký polodebilní magor jeho združstva, je, ZD, a proste to vzali. A ja plaká, ja, ja, byl malý. A ptal som sa, se, babičko, nezlomíš sa na ne, to je tvoje. A ona řekla, víš, oni za to nemôžu. Tohle teď přišlo, takhle to príjmeme a nebudeme proti tomu bojovať a nebudeme sa na ne zlobiť. To byla opravdová, jak by to řekl, křesťanka. Jo, žila to, co ji učili v kostele a jak sa cítila. A čo, hmm. co četla. Babka, máma mého táty taky chodila do kostela každú neděli. A na Vánoce a nechala tam posvietiť tým knězem všechny tie věci, I na Velikonoce. Ale vyšla z kostela a teď Ať tá duše sa na mňa nezlobila. To je lítalo, krínny, že? Vš to vidím. Vyšla z kostele a nenávidela celú vesnicu. Mm -hmm. A přede mnou nadávala na sousedku, na souseda. pomlouvala je, delá nejaké rituály s ohnem, aby tam tím sa nedařilo, aby tá kráva onemocnila. Jo? A ja v tom irustal. No, môžeš si domyslet, nevybral som si jej cestu. Pomáhám no, pomáham lidem. <laughs> a hodne často sa mi ľudia ptají, tí blízci, kteří znají môj životní příběh, že vždycky se do mého života dostane niekto, kdo mě obere, kdo mě způsobí bolest, kdo mě fakt ublíží velice hrubě. A ptají se mě, Jestli takhle všechno vidíš, proč si je pustíš do života? Proč im dáš tu, tu šanci ti ublížiť? A teď řeknu něco, co lidi budou slyšet poprvé, nikdy som to takhle nikomu nevysvětlil. Chceš to slyšet? No určite to rádi uslyšíme. Je hodně lidí a duší, kteří a priori žijí ve tmě. Žijí ve tmě. A oni jsou ti, kteří nenávidí druhé, nedokážou přijmout toho druhého taký, takový, jaký je. Vysloveně v sobě mají bohužel úmysel škodiť a delá im to radost. A tam nepomôžeš. Tam môžeš dávať světla, kolik chceš, oni zůstanou ve svém světě. Jo? Ale otázka je, proč ty si to musíš nechat líbit? V každém živote som sa se nechal ukameňovať, ukřižovať, ublížiť proto, abych toho človeka probral, jak sa nemá chovať na svoj úkor, na môj úkor. A tak som naivní a idealista, že som si řekl, dobře, dovolím mu to a možná zabráním na mém prípadu tomu, aby to dělal dál iným. Možno ho to probere. A když ho to neprobere tak ťa poškodí jenom. Tak potom mě poškodil a preruším s ním kontakt. Ale tohle je jedna kategória ľudí žijúcich ve tně, ako moje babka tá od otce. Ale je i niečo takového v lidech, že vždycky říkám silné svietlo delá tmavý stín. To znamená ty, ja uši skromnosti, vyzažujeme tolik svetla, že ty ľudí to oslepí. A to je druhý druh tmy. To znamená, takové svetlo je oslepí, že nadávali na budhu. Oplivli ho, nadávali na Ježíše, Týchto lidi, na Laoce, na zarathustru Bila skupina ľudí, ktorí buď byli a priori ve tmne, a proto na ne nadávali a nenasledovali je a poškvenili iméno jméno a očernili je a snažili se druhým lidem říct, že Budha je magor, Ježíš je huhu, jo, psychiatrický prípad, když léčí lidi a probere mrtvého a to, co říká, je búšit. Byli takový ja tam byl, byli takový lidi v tých čas a dnes sú takí. Jen dnes je to rýchlejšie. Stačí Facebook, YouTube, TikTok nebo co Instagram a poškvrní ti jméno. To je jedna skupina lidí. Hm. Ale druhá je ešte jedno, to zopakuj, aby to všichni pochopili. Si takové svetlo, že osilníš ty lidi. oni, oni oslepnú. Co to znamená, že oslepnú? Nevidí, co im prinášiš. Nepochopíte. A, a Taky spadnou do tej kategórii ľudí, ktorí budú proti tobie, budú postovať proti tobie, Řeknou, že sme my dva psychiatristi případy. vymyšlíme si tady hypotetické teórie, ktoré nefungujú, pretože to nikdy nevyskúšali. Kdyby to vyskúšali, uvideli by, že to funguje. Čili i veľké svetlo, robiť tmavý stín a ty ľudia do toho spadnou do toho tvého stínu a budú tě na teda to nenávidieť. Čili ja mám lidi v živote, uvideli mne, slyšeli mne prednášet, četli knihu a wow, jo? je tady ďalší Ježíš, následujme ho. A oslepí je to. A potom sa otočili proti mne. Protože ty pomôžeš deset tisíc lidem a jednou už nemôžeš a proste nemôžeš, nejde to. A tam je ten jeho faktor a duchovný faktor a za to už ty nemôžeš. A nevíde ti to. A oni to zvali na tebe. A budú nespokojení. A budú na tebe kidať. A budú říkať si šarlatá, nikomu s nikdy ne nepomohlo. Ja už teď som vymyslel pred dviemi týdny a takovú lidi fintu. A učím to v mé pacienty. Když už nemôžeš a nemáš dosť energie a sama máš se sebou ťažkosti, a přece človek sa ti stežuje, kámoška nebo niekto, tak ty sa předkoníš a řekneš, víš, ja dnes už fakt nemôžu. Ale řekni mi, jak bys to řešila teď, tú tvou ťažkou životní situáciu teď bez mé pomoci. Možná se vyspí, možná zítra na tom budú líp, ja až bietko, O týden, Zase sa ti ozvu, ale teď a tady bez mojej pomoci jak by to řešila? Dokud to nevyřešíš, ja sa s tebou setkám a budú mluviť o počasí, o seriálech, ale o tom, že víš, že tvůj mážel má tri milenky, víš to, pretože mu koukáš do telefonu a nevíš, jak to řešiť. Ja to od tebe poslouchám už dva roky. Mám tě moc ráda, Dokud to nevyřešíš, ja tohle téma s tebou už nebudu rozebírať. A to nebude za trest, že vytrestám tie, pretože to neřešila. To bude to, a ja to říkam im pacientu, ja už nebudu dosť dlho žiť na to, abych ztrácel hlasívky, energii, čas na to stejné. A to nebude za trest. Možná práve tou vietou pomôžeš tomu človeku konečne sa rozhýbať a to je jeho druhá tretina. Áno. Když to udelá a rozchybe sa, učím svoje lidi v ordinácii, duchovný sviet potrebuje vidieť, že ten Honza, třeba říkajme mu tak, pochopil nieco, ale nejenom pochopil, začne konať. A tam duchovný sviet mu dá všechnu moudrost a sílu od jeho dedečka, pradedečka, babičky, aby tu situáciu vyřešil. A tohle funguje. A jestli mi tí ľudia nevie, čo to a ať to udelají. Ať to vyskúšajú. Protože kdybychom teď tady nesedeli v Luhačovicích a povedali bychom si o tom dva roky, jednou se možná sejdeme v Luhačovicích, ale nevím, kdy, jednou se sejdeme, nezískali by sme skúsenosť, jaké to je tady v tom pokoji sedieť a povídať si. Mm -hmm. A tohle dělá 8 miliárd ľudí teď. Čtou knihy, poslouchaj rozhovory na, na youtube duchovní. A s ní, ale nezačnou áno, uh -huh. a nezačnou konať. Uh -huh. Ale duchovný svět není magor. Ani nikdy nebyl. On čeká, že začneme konať a potom nás podpoří. Ty s mne minulý rozhovoru ptala, jestli vím o tom, že v srpnu 2023 pridou na Zem určité energie, pamatuješ? Áno, áno, moc. Pomoc. Prišli. Kolik ľudí konalo, aby dostali tú energiu? Hm? Energie tady sú. Oni prišli. A budú ešte stále ísť uh, síliť. Áno. Ale jestli lidstvo nebude konat, tak tie energie niekam pôjdou. Ale dojdi ne. Možná zpátky do kozmu. Čili každý jeden z nás začne, co je môj plán duše, zeptá sa to Anila Strážneho, když to necíti, co je správne, co je nesprávne a vykročí. A tam dostane ty energie. Je to tak? Pak je tady ešte jeden faktor, možná úplne opačný, ale ja bych chtěla slyšet tvoj názor. Hodní lidí je v po posledních letech vyčerpaných až vyhořelých. píše sa o tom čím dá častěji, o vyhoření v práci i v soukromí. I, jaký s tím máš zkušenosti a jak, jak, to vidíš ty? Je to hodně případů, v mé ordinaci čuji. Já si myslím, že to máš Řeknu jenom mé zkušenosti z mé ordinace. To, co jsem mu řekl, co si ten človek donese od rodičov a tak dále, jak to použije. To je za prvé. Oslabí si tím čakry, oslabí si tím meridiány, oslabí si tím orgány, ktoré zodpovídají za výrobu energie v tele. Bude treba chodiť do prírody, oslovovať stromy, čili naváže ten kontakt s opravdovým zdrojem, ne s počítačem. Čili s matkou zem. Jo? Čili jak, čím, si ten konkrétny človek dokáže obnoviť zdroj svých energií. Dobře nerozo, teď to, že je určité čchy, anebo nády, anebo celková energie v ledvinách, kterou si fakt doneseš na tuhle zem, na konkrétní inkarnaci. A tím zářením, co je tady teď, <laughs> Nám to ubýva, to si řekneme. No ja. rozhodne. Tým, co dýchame, tým, co jíme, jakou vodu pijeme, v jakém prostredí žijeme, dokud tady bylo jedno, 2 G, tak to... Takhle, inak to začnú. Nižší G pôsobí na nižší úroveň viedomy. Čili jedna, 2 G sú ptáci, zvířata, rastliny, áno. Ale čím vyšší G, 3 4 páté G, pôsobí na vyšší viedomy, čili už moc na lidi. To my teď nedokážeme zmieniť. Ale, ale dá sa to. Vypnú to aspoň na noc, to Wi-Fi. G, tým Ale du spátky do prírody, ke stromu, navážu kontakt. Čili za prvé vyhoření je i z toho tlaku na lidstvo. To ano. si řekneme. A, A, to nikoho nepomlouváme. To nejsou konšpilační konšpiračné teórie. nie, no, no, to je realita. Řekneme si, systém je proti nám. Protože systém potrebuje bioroboty, ktorí kteří budou jenom natolik zdraví, že, spomínam za slovo, řeknu to schválně ošklivě, abychom rozesmáli lidi, žerou ty chemikálie z lékárny, aby, aby měli co nejméně bolesti a co nejméně zánětu. Čili tzv. léky si koupí proti bolesti, jo, aby mohli fungovať. No a neuvědomují si, že tým obohacují farma, farma ale tým obohacují celý systém. Jo? Čili sú to, říkajme tomu, bioroboti. To je za prvé. Potom opravdu to, čo jíme, dýchame a tak dále, to nás oslabuje taky. Čili to vyhoření je i z toho. Uh -huh. Ale vyhoření je hlavne z toho, že ten tlak, co som všechno na sebe nabral, už, už, už auta, už telefóny, už Wi-Fi v byte. Čili my živíme ten systém, ktorý nás ničí. To si A obohacujeme ho. A je jedna skála niekde v Americe, kde je normálne vyrito takzvaná budúcnosť, ktorú môžeme zmieniť, že systému je o to, aby z 8 miliárd Obyvatelstvo bylo jenom 6 miliónov anebo dokonca 600 tisíc. Aby tým 12 rodinám, ktoré to tady majú pod kontrolou na planete Zem, mňa kdo sloužit, ale zase tak moc, aby živili 8 miliard ľudí, co už ani není obživa. Čiže ja tomu říkám, čo nám prodávajú v obchodech a ve fast foodech prúmyselný odpad. To je, to je jo? Mm -hmm. Pretože nás to neživí, ale zasytí nejak tá chemikálie. Tam strácime hodne energie. Ale abychom nebyli na Vánoce tak pesimističtí a tak, že nedonaseme tým lidem až tolik radosti, vždycky opakujú tí lidi s Nobelovou cenou, či nemusíme byť duchovní ani hyperzotričtí, Nobelová cena za to je, to vždy je jenom 5%, to materiálno. Čili to, co jíme, dýcháme, pracujeme, platíme hypotéky, je 5 A když ste Ježíše ptali, jestli mají platiť dane císaři, tak řekl, ukážte mi minci. Co je na té minci? No, císařu obraz. Áno, tak dejte císaři, co musíte dát. Čili žijú v tom materiálnom svete, platím plyn, elektrinu, všechno, topení a hypotéky a leasingy, ale netopím sa v tom svete. Uvedomujú si, že je to jenom 5%, ale 95% dejte Bohu. To řekl Ježiš, ne ja. Teď to citujú. A teď sme spátky u toho zdroje. Energie. Mm -hmm. Kde získáš energii? No u počítače težko. U telky těžko. Jo? Kde získáš energii zpátky k Matce Zem. Mne 22. února... A vztahy, vztahy, vztahy pestovať, mezilidský vztahy. Tam je setkávať energie. Setkávať sa s priateľmi byť s rodinou, ale byť, se byť s deťmi. Správny mali Určite sa nie, A správne sa im vienovať. Nie Ne přes tú masku. Ja ťa mám tak rád, pritom ti závidím. Auto, bazén, co, cokoliv, jo. Ne, opravdové vztahy tam, kde sa ti otevře hrudník, roztuče sa srdíčko, teší sa, že jede za bábku. treba jo, ja sa moc tešil. Byla 22 km ode mne, ja na kole jel za ní. A nebyli mobily ani SMS-ky, nebo ne. Ona mne čekala, nemiela telefon, ani ja nemiela, mňa som 10-12 let, ona mne čekala s mým oblíbeným jídlem, hmm. bez SMS-ky. Hmm tak byla propojená a, a řekla mi, jak som mm -hmm. do, do kuchyně, já ja cítil, že přijdeš. Mm. To jsou vztahy. Ano. Ne, to, to a Skype a voloviny, jo. Mm. I teď, vidíš, mohli sme přes, dá se přes telefon si povídat ano. do očí, energie, ano. to jsou vztahy. A co je ještě hodně důležitý, protože se mi to taky stalo, že jsem se extrémně vyčerpala, vydala z energie, udělat změny. To znamená e, vnímat to, co nám nejvíc bere energii a to začít odstraňovat a dělat to, co nám dává energii, to, co nás posiluje. Správně. Čili udělat změny v tom, co jsme dělali do teďka a nebyl, už nás to vyčerpalo. Ano, ano, ale i to, co jsem řekl před chvíli, že máš tu kámošku ráda, cítíš s ní, že im máš, že ho podvádí, ale nenecháš se už vysávať mm -hmm. do O Potom my dva by sme mohli povídat hodiny, viď? Ale tam ísť zdůrazníš. Víš co? Mám tě ráda. Ja te netrestám tím, že s tebou měsíc nebudú myť kontakt a nepůjdu ani na kávu. Ja chci te nakopnúť, aby si konečne konala. Když budeš konat, i medzi tým sme kámošky, ale na tú dobu ja s tebou preruším mm -hmm. kontakt, pretože chci, aby skonala. To je to. To je to. Áno. Ale prijímam mám ťa takou, jaká seš, mám ťa rada, jaká seš, odpúštim ti za všechno i v sobě, že jsem s tebou zkrácela dva roky čas a poslouchala to stejné dokola, bez toho, že bys to řešil. A teď mi řekni, jestli to tak děláš i v ordinaci, když přijde někdo, který se od tebe nechá léčit, nebo prostě kde k tobě jako k doktorovi, a teď vidíš, že tam není žádná progresa, že se moc nesnaží. Řekneš mu, aby už nechodil, když se nesnaží? Dala mi otázku na tělo. Protože jsi nebo barba stejný, víš, ty jsem to. A už to. A poslouchal sem je. A a a, a radil som im a říkal som im, čo je riešenie, až som úplne zešedivý, ako vidíš. A teď sem udiala zmenu. Fakt Pretože si musel. Poslední 3 4 roky a vyčítají mi to, som zablokoval na telefonu i kámoše, kteří zneužívali, že mají na mě přímo číslo mm. a klidně v neděli v noci pomoc mi, zase se hádáme s máželkou, uklidni nás na dálku, uklidnil jsem, jo? Mm. ale šlo to do nekonečna a do vzduchoprázdna. Mm. Potom jsem měl lidi, fakt, teď si mne vymákla, že dva, 3 roky chodí za mnou každé dva měsíce do ordinace a říká to stejné. Yeah. Když mážel spí, podívam sa mu na mobil, vím jeho kód a pořád si ešte píše s tou milenkou, ale mne tvrdí, my sme už dávno skončili, ja si nič nemám. Vždyť čerejší dátum je večer. Vidím to, doktore, co s tým mám dělat? A radil sa mi. Posaďte sa s mážolem do očí. Říkejte mu, co ti schází v našem vztahu, co te nutí, aby smiela milenku. A nic nedelá tá žena nevydiskutuje si to. A víme všichni, že komunikácii do očí nenahradí nic. Alebo mi říká, ne, on mi říká, ja s ním nic nemám, on klame. Tak potom, proč nemáte dosť odvahy mu říct, ale včera som videl tvoj mobil, hmm. to by mne zabil, jo, že mu chodím do mobilu. A tak sa to... A fan... ho nezabije, že on má milenku. Tak sa to... Áno. <laughs> a tak sa to táhle 2-3 roky. A ja mám konkrétny prípad, bohužiaľ. Niekoľko, jo. Ja řekl ty žene, jestli mi tohle budete opakovať, ja vidím dopředu a vidím, že když to nezmeníte, vy, vy mi sem pridete s rakovinkou prsníku. Ja to vidím. Ja to vidím ešte je čas, aby ste začala konat. Hmm. Budete konat? Když ne, ja dám asistence pokyn, ja vás do ordinácie už nechci. Mám vás rád, rád vám pomôžu, ale duchovný sviet chce vidieť, že to konečne řešíte. Dostal rakovinu prstníku a když prišla a plakala asistence, potrebujú rýchle termín, mám rakovinu, doktor mňa pravdu, uvítal sa mi s úsmevem, konečne máme nieco opravdového, co řešíte. Dotec sme jenom rozebírali, jestli opustím manžela, nemám kde ísť s detmi, nemám peníze, nemám kam ísť, no tak počkali sme si na rakovinu prsníka. A my všichni, vrátane mne, u tých žen. A to neříkám proto, že sa niekomu vysmíva, ale proto, abych probudil lidi, není třeba čekať na rakovinku prsníka. Ani kečku maternice, nebo delohy, pardon. Není třeba každého z nás duchovný sviet upozorňuje dopředu opakovanie. Hej, řeš to, řeš to, žeš to. Jo, a teď ideme k tomu vyhoření. Tohle do kamery učím ľudí už o detstvi. Tady je fáze uviedomím si svoju životnú situáciu. To je tady. Spájme do kamery. Pozbiedám všechny informácie. Jaké mám šance to řešiť? Jak je to správne řešiť? A minimalizujú maximum. Čo to znamená? Mm. Zamiežím sa na to, co maximálne najhoršieho sa stane, když nic nebudú řešiť. A začnú konat, abych minimalizoval maximum. Udelám v fyzickom svete všechno, aby k tomu najhoršiemu nedošlo. Tady ste rozhodnú. Na základe týchto informácií, hladiny energie, životní situácie, tady ste rozhodnú, co budú delať a tady koná. Co delajú lidi? Tady stratí nejvíc energie, mm -hmm. ako to ukazujú, takhle, takhle, mm -hmm. takhle, mm -hmm. do kamery, takhle. A tady, jestli vidíš tú malú skulinku, už nemáš energii konať. Přesne tak už nevidíš nic pred sebou, jenom skočiť z mosta v prázeň. Jo, a to je to vyhoření. Nemělo by k tomu dojít, nemuselo by k tomu dojít, kdybychom na báze týhle energie, informací, zdraví začali včas konat. K, k tomu, by nemuselo dojít. A i když dojde, tak když nekonám, nedozvím sa nikdy jaké to bude mať následky. Mm -hmm. Když konám, možná, že sa pomýlim, možná niekomu ublížim, chtene, nechtene, ale konala som, dostala som energiou od duchovného svieta k tomu konání, vždycky si môžeš říct, říct, tak toho nevyšlo. Tak začneme od začiatku. Konáme no. inak. No. To neznamená, Bezohledné, egoistické nezodpovědné konání. Protože tady som řekl, na základe informací energie, ano. se rozhodnu a začnú konat. A to je cesta ven z Áno. Vždycky môžeme konat, i když máme rakovinku, můžeme konat. I když máme sklerózu multiplex, můžeme konat. Proč? Protože uvědomím si, že to, co teď vnímám a cítím nebo i tu diagnozu, je důsledek, následek toho, mm -hmm. jak jsem žila 10, 20, 50 let. Tak co udělám? Důsledek už znám. Rakový kastel cokoliv, co, cokoliv. Uvědomím si, jak jsem žila doteď, že jsem, to, sem mne to dovedlo do těchto, následkov. A změním to. Dám něco úplně iného. Přesně. A zase, ja učím ľudí v ordinácii, oni chtiejú tohle. Přijde ke mne a po hodine ja mám všetko vyřešiť za nej. Jo? Ja. On tam nepřidá svoju svoj, svoj časť, ani nepočká vytrvalé, trpielivie a s že duchovný sviet mu dá tú sílu, aby, aby konal. On chce hneď následky a důsledky. Diť, mi řekaj, Ježiš taký problém mŕtvého za 5 minút? To je volovina. Ježiš taký vyřešil slepe o za 5 minút. To je volovina. Bible si řekneme bez kritiky, sú tam moudré vieci a sú tam takové klamstvá, že jednou bych si přál za mého života, aby ti všetky klamstvá, ktorý ma krmi tady ovce 8 miliard, vyšli na povrch. Byl bych moc rád on s nima žil, on s nima všude chodil, on jim, k ním promlouval, 40 tisíc lidí ho následovalo. Jo? A áno, léčil je, ale ne takhle opakovane. Čili tí lidi dostali už jenom přes jeho přítomnosť léčení. Plus sa ich dotýka, To nebylo takhle. To je klamstvo. No a my všichni z nás môžeme mít svého Ježíše. Sú vlastní duši. A anela strážneho. Otočíme sa k nemu, k najšom vlastne duši a zeptáme sa. Mé telo práve odráží to, kde som odbočil od plánu. Mé duše. Řekni mi, kde som odbočil. Aniel strážne navedne tam a řekni mi řešení. Jo? A tam se vráti. A tam už není vyhoření, protože znova plním ten plán. Takhle to funguje. A to nejsou hypotetické ke keci. Mm -hmm. Kam se chcete vrátit, když ne k sobě, k cesty k sobě, že jo? To no, tak není reklama, no, no. ale cesty k sobě nás povedou dá. A tam to vyhoření už nemusí být, protože to tělo nás už nebude upozorňovať, že duše křičí, úplne sme mimo, úplne, úplne sme mimo. Tak to je. Ano. A pak tady máme ještě pracovní vyhoření, kdy ten člověk má větší výdaje než příjmy, to znamená energetické výdaje, ano. a to vyhoření ho zastaví, protože si má uvědomit, že příliš moc pracuje, dává víc, než dostáva, než prijíma. A nebo dělá něco úplně jiného A nebo je úplně na špatném místě. Kvůli peniazom. No Anebo a, nemusí to být kvůli penězům. Rodičům, jo. Přesně to Tátám řekl, zaplatím ti právnickú univerzitu a basta. Ano. A to budeš dělat. Ano. A to jsou ty skrachovaní lidi. Ja Já ve Vídni měl, fakt měl hodně taxikářů, který byli lékaři, ukončení mm -hmm. z univerzitu. Mm -hmm. A on řekl, Vypadli mi, měl si zešedivý sen, e, měl sem v řady. Pak jsem si řekl, ja to tak nechám. A budu dělat to, co mě baví, vozit se v aute. A teď jsem mm -hmm. tak si a tie svítili oči, to mm -hmm. boli spokojení lidi. No, ano. Jo, protože dělal to, co jemu dělá radosť. A k tomu nemusíme počkať na štátníka maminka umžov, aby nám to dovolili. Môžeme to udělat kdykoliv. Dovoliť si to sám. Práve kdekoliv. Čili, a ešte nieco, a už nechci fakt o tom hodne, pretože budou Vánoce. Matka Zem, tohle tady pod náma, se menuje Matka Zem, nám chce moc pomôcť. I s energií, i s fyzickou energií. Pretože Matka Zem je fyzická energie, fyzická vied, když je to bohyně, jo? to si řekneme Gája. Ale jak nám má pomôcť, když my nalejeme do toalety Majster proper. A 9 druhú barev do té, do té toalety a 20 druhů čistících chemických látek a tam pustíme moč a naše výkaly a to sa s tým pomíchá, z čeho by matka Zem mela viedieť, co práve potrebujeme. Pretože ona to chce viedieť a chce nám to dát. Niekdy byli toalety venku. Co sme vypustili, to padlo přímo matce zem a ona z toho analyzovala, jak nám je, co nám je, jaké bylinky a vypiestovala je v našem okolí. Je dobře, že chceme lesknúci sa porcelán, jo? ale dospielo to tam, kde sme teď treba. Za druhé, 22. února mi moje maminka, co sme si říkali, opustila telo. Na je tady, ale už není v tele. Vy co udělali. udelali? Spoponili a ja šel pro, ten, pro, tú úrnu a ja uvidel černý kus plastu, černý kus plastu, jakožto úrnu, zablombovanou. A řekli mi, kupte k tomu ešte takové ozdobne, pretože aby to mělo úroveň když ja neodevzdám matce zem své telo zpátky, ktoré mi ona propůjčila, hoci ako telo v rakvi, anebo ako popel, jak môže matka zem viedieť, jaké telo mi, dát, mi má dát u príští A lidem teď dají ten popel do ošklivého černého plastu. To je ne nevhodné, to je ne neúctivé, to je nedůstojné. Hmm. Niekdy placentu po porodu placentu. Placenta je, hmm. je kopie toho miminka, že jo? Ale zrcadlová kopie. To nevyhodili do koše jak teď v nemocnicích nebo nespálili a nezmrazili, že když dětě ti něco bude, tak za 50 tisíc eur vám uchováme placentu. Zase to je kšeft. Pochovali tu placentu, vrátili ji matce zem. A jak to mimino rostlo, matka zem presne věděla, co to dítě potrebuje. Z tej placenty, protože to je kopie toho, toho, miminka. Co teď dělají? Pryč. Jo? Vlastný. A teď, Dústojný, dústojný, dústojný a vhodný požehnaný stav, ne to už to slovo je špatné, v ktorém to dieťa vyrústa v tom břiše, dústojný vhodný požehnaný stav vede k dústojnému vhodnému porodu. Ne, že lékař už končí službu a nechce tomu kolegovi to nechať na noc a nadopuje tú matku osytocinem, aby rýchle porodila kdy tá duše podľa postavení hviezd má svoj plán. Presne ví, za jakého postavení hviezd sa chce narodiť do toho do, do sveta. A lékař, anebo jestli sú výnimky, ukážte mi je, porodník nebo gynekolog navázal dobrý finančný kontakt bez kritiky s tou matkou počas tehotenství a matka mu řekne, co je hezké, jo? Budoucí matka. Ja vám tak věřím, ja bych vás chtěl porodu. Jo? Tak ten řekne, OK, tak sloužím ve čtvrtek od 14 do 10, tak poďte, dáme vám infuzi a spustíme to. To je neže že nedústojný a nevhodný porod. To je neúcta k celému duchovnímu svietu. A k tej duši, ktorá sa inkarnovala do toho telička, bude sa u porodu inkarnovať, a mala určitý plán podľa postavení hviezd, tzv. horoskopu, astrologie, že to postavení hviezd, tej duši, čili tomu miminku a tomu človeku v dospielosti, poskytne všechny energie, aby splnil svoj plán duše. A teď se to narodí o týden, dva dřív. Všechno je špatne. Proč se teď tolik lidí cíti stracených? Odkdy sa týchto porody dělají ve špitálu a ne doma? Odkdy uchsitocinujeme, budou matky, Odkdy? Od let 60 -tých, 70 -tých. Tam sa to stalo módou. Bolest u porodu. U porodu je tá žena v iném stavu vedomí To každý ví, jo. ale i dieťa je v iném stavu viedomy. Takto by to mělo byť. Pri smrti je ten človek taký v iném stavu vedomí A tá duše všechno vníma. Když ja dám... Císaž jem preto, že tá matka se bojí bolesti, mm. anebo dám subdurál, epidurál, aby nezažila bolest, jak ty budeš v v stavu vědomí Od oxytocínu, určite. Ale to je chemie. Mm. To je umielý hormón. Iný stav viedomí matky se naváže na iný stav viedomí miminka. A to sa spojí. A tam se naváže kontakt medzi matkou a miminkou. Děláme to posledních 40-50 let. Proč je generace po letech 70., -tých, 80., -tých, 90. -tých má pocit ztracenosti? Nemají kontakt. Ani s matkou zem přes placentu, ani s, s, fyzickou matkou, ani s duchovným světem. A můžeme my všichni se vyznat v astrologii a v horoskopech. Nesedí to. Nemůže to sedět, protože ta duše, Myslím, tak než novín horoskopy na týden, to je. Ale osobní horoskopy nemôžu sedieť, pokud si sa nenarodila vhodným, úctivým spôsobom porodu. No. A ja neříkám, že ako lékař som proti císařu, proti epidurálu, jestli hociaký zákrok, hociaký lékařský je život zachraňujúci, tleskám vám. Ale jestli je to z línosti, z anebo ze strachu mít bolest, to neschvalujú. Protože tá bolest je tam potrebná. Protože tá matka přes tú bolest pomáha tomu dítěti nebo miminku sa narodiť. Protože přes tu bolest presne cíti, jak má tlačiť, jak silne, jak má dýchať. To všechno je prirozená vec. Ale když niekoho nachemizujú, už nebude prirozený, že jo? Když nebude prirozený, tak to nebude vhodný a soucí porod. Po tomto díte nemôže mít hodný a soucí život ani smrt. Protože jak žijeme, tak zemřeme. A takto sme přechemizovali niekoľko generácií. My lékaři. Netleskám im ale obohatili sme je. Čiže ešte jedno, kde si niekto na YouTube teď bude na nás útočiť, že doktor odsuzuje císař, anebo epidura, ja to neodsuzujem. Tleskám každému zákroku, ktorý je život zachraňujúci, ale ostatním ne. Ostatní bych radšej vynechal. Vy, co by si chtěl na závěr vzkázat všetkým divákom do nového roku 2024. A tak celkově? Celkově ze soucítího srdce, Soucítíciho srdce. Přeju všem, kteří sú na tejto planete zem inkarnovaní teď, jenom to, aby našli svoj plán duše. Navzdory tomu všemu, co sa kolem nás deje. Navzdory tomu, jak sa posledních 30 let nutí rodiť deti a nutí inkarnovať do tých tel ty duše, jak sme říkali, oxytocin na tak dále, císař, navzdory tomu všemu, aby každá inkarnovaná duše našla svoj plán života. Áno. Navzdory každému a všemu ve svém okolí. Žil soucí, vhodný, a úctivý život. Ano. A tak i ukončil ten život. Ne niekde nenávidený zdravotným personálem, že sa pomočuje a že už tady vôbec není a že ho musí umýť a dvíhať. Ne, ne takový odchod z tela. A už vôbec ne odchod z tela přes látky, ako morfium, jako, aby tá duša ani neviedela, Pro Boha, když opustí telo, kam má ísť. Čili dústojný vhodný, život. dústojný porod, mm -hmm. život, odchod z tých Ja vím ako lékař, že sú diagnózy, u ktorých tí ľudí tak trpí, že musí tam byť podaná nejaká látka, aby mil vhodný, duch, dústojný odchod. Ne přes bolesti. Ale ja som řekl o císařech a o porodech, život zachraňujúci zákrok je na míste. Uh -huh. Důstojný odchod uh -huh. zákrok je na míste. Ale nic iného. To bych přál každé duši. Aby našel cestu, správne řešil uh -huh. své situácie uh -huh. životní, správne a správne odešel z tým a nenechal sa manipulovať a ovládať tam, kde to není správne. To bych nechcel ze srdce. Moc ti děkujeme a přejeme my, my tobie zdravíčko pohodu v životní. Hodne lásky a hodně energie. Ja děkuji a poslední slovo nechci mít, ale moc, moc vám děkuji a vážim si, že sme sa tady mohli potkať. A trošku mi to ušetřilo záda, čas energii i pozornost u toho řízení. Ďakujem za srdce. My tobě ďakujeme za... A děkuji, že mě vůbec chcete, abychom si povídali. To nenasadil jsem si masku, abych sa vám líbil. To myslím fakt za srdce. Děkuji.